Jaké to zase je to hrajeme večer a hrajeme pokračování Farming Simulator 13, tady jsme naposledy končili, jak můžete vidět. No a my pojedeme teď zpátky z toho, jak jsme tam byli v té firmě, takže my si jdeme pro Seno, je to Farming Simulator 2, jak jsem to jmenovala, napsal jsem vám to, nebojte se, já jsem vám říkal, že bude pokračování teď je hodně pozdě večer a my si tu zahrajeme tu hru, takže doufám, že vás bude bavit, trošku si seslabíme zvuk, aby to jsem to neměl tak nahlas. Tak tady to pěkně, já vám dám vědět, až tam teda asi budu, se podívám, jsme daleko, už jsme jenom kousek, dáme si mapečku, jo počkat, my jedem špatně, já jdu špatně, omlouvám se, tak já vám dám vědět, až tam budu přesně víc. Tak, jsme tady, tady bychom mohli, počkat, máme tady objevní, nebo to? Jo, máme. A teď zase to máme odvést, ale jsme dostali zase peníze, protože jsme hodně nafarmili, ale potom zase půjdeme už jet dál trakařem, aby jsme tady jenom nejezdili. Ježiš, tady jsem to trošku nevybral. Tak to vezmeme takhle. To je zase bacha, rybník. Dobrý. Tak já vám dám vědět, že se já tam budu prvnit, tak budu. Tak, jsme tady. Tady obočujeme, tak to zase vyložíme. Jako vždycky, pěkně, tak. A máme nula a můžeme zase odjet odtud pěkně. Tady to zabočíme. A odjedeme pryč tam bacha. To už se nám rozsvítí světla, protože už je docela noc. Takže my jdeme teď zpátky, máme teď přesně 42 367 a až tam dojedu, já vám dám vědět. A něco podám se zase, co bychom si tak mohli koupit. Auto ještě drahý, na to ještě nemám, ale já vám dám zase to vidět. Tak, jsme tady a teď se podíváme do toho shopu. Takže tam máme tady traktor. I druhý traktor, ale ten je moc drahý, na to my nemáme. Máme 42 674, takže my si podíváme, co tady všechno máme. Tady ten novus, to je předražený, to je všechno strašně drahý. Za kolik bychom to prodali? To je moc. To bychom si mohli koupit auto, ale potom bychom nemohli sekat tam, pánové, takže mi nám to bylo úplně k ničemu. Teď se koukám, že jsme mohli koupit. To mi teď nepotřebujeme. Teď asi nic nebudeme potřebovat. No to protože my potřebujeme ty naše jenom. Koukám, že tady nic moc extra. Jakože by to. Tady, že by. No to, jo, to je na nic, to nám je taky teď na nic. Ještě to je další level, to je horší, tak to ne, to. To nebudeme potřebovat. Taky ne. Počkat, jo, ten je jakoby větší, nebo co? 1x, 0x, to je divný. Jako, nechápu to, ale to je jedno, tak to nebudeme asi kupovat. Nevím, jestli to není náhodou špatný. Tady kamion, tady mám auto za 140 tisíc, takže to je hodně drahý pro nás, takže to my nebudeme kupovat. A tady si, no tak... Zatím na nic dáme, pánové, moc tady nemáme. Tak tady nic kupovat nebudeme teda. No tak my teď vezmeme ten sekač a budeme to pěkně zase posekat. Jdeme zase sekat. Takže jsem se těšil, tady to takhle pěkně osekáme. Ať si nikdo nestěžuje, že jsme to osekali špatně. Krásně. Wow, trošku se mi to tam myhlo se mi to tady. Jsem to udělal trošku špatně, dobrý. To máme taky. Tak, tady to pěkně osekáme. Tady takhle dozadu, já vám dám vědět a to trošku osekám asi. Protože je to jako těžký, ono to jde strašně pomalu. Ježíš, to je strašně namáhavý tady dělat. Ještě to se s ním bude patlat, ale dáme tam z těch 100% zase, ať to máme hodně. Přesně jsem zase s tím bagrem a vodidem, nebo s traktorem, omluvám se. S tím vozejkem, dobrý, už máme skoro 70%. Víš, tady jsem to trošku dal křivě, no to doufám nevadí. Jako tady opilu pěkně, si nikdo nestěžuje. Jako my jsme to asi vlastně tady sami na té farmě, takže dobrý. Ale rád by jsem už koupil auto a my máme teprve 42 tisíc, na to ještě vůbec nemáme. Už tam budeme mít 100%, máme už 90%, pokud můžete vidět. O, tak. 91 budeme mít teď.
krásně. Takže ono, chápu, každý poličko nám dává jedno, ono to je docela malinko, jako upřímně. Ale tak jako, co se dá dělat? Už to nadělám takhle. Ať to mám lehčí, potom jsem přijde s tím traktorem, tak to dáme sem. Tak, už nemůžeme sekat. Dáme tady to. Tak to tady bude stačit, vezmeme ty traktora. Přijedem tam. Tam to máme. Ještě jsem tam trošku špatně za... No, dobrý. Dobrý. Počkej, tak ať to nedáme vedle. Ježiš. To je to moje parkování, dáme, pánové. Dobrý. Počkat. Ať se nám to nevysype. Máme jenom 34%, dáme, pánové, z toho. Takže nám to hodně padlo. Takže, počkat, můžeme si to tady doplnit? Mě by zajímalo, jestli to tady jako můžeme doplnit, jako to. O vás. Protože jsme mohli vzít rovnou... Sebou, když to mám, tak mám. Jo, můžem. Tak to je výborný. Je to výborný, máme 100% a teď jedem zase to prodat, jako musíme furt jedit sem tam. To je docela jako namáhavý. Ale můžem se potom podívat, jak tady jakoby vypadá na těch farmě. Takže to objedem prostě potom. A vidíme, jak to vypadá. Jojo, auto, tamhle. Tady vezme trošku okruháče. Já jsem chtěl najít nějaký zkrátka, jak bychom to mohli vzít jako rychle, protože jsem traktor jde mít 4 km za hodinu a to je jako to my se tam dostaneme vždycky, tak je to strašně dlouhá doba. Když jsme konečně tady, ale je to jako těžký. Může hodně pozdě teď večer. Jako, mě doma, jo, jako si testní hře taky. Ale i teď. Jako, natáčím večer, takže tady to vezme, vysypeme. Dobrý, dá nám to 100, 0%, kolik nám to dá peněz? 56 420 je skoro. 56 tisíc a půl, takže skoro máme to 57 tisíc, kdybychom to zaokrouhli potom. Ale auto, dobrý, můžeme zase jet. Já vám nevěděte, jak tam budem, ale to je jako namáhavá práce tohle. Uděláme, dneska to video zase nebude tak dlouhý, abyste si nemysleli. Takže tady to, už se nám zase svítilo, takže už je ráno. Takže tady to vezmu zkrátku a vám dám vědět, jak tam budu. A dámy a pánové, já jsem taky dokonce zjistil, že tady nám uchází benzín, takže my budeme potřebovat potom na benzín. To dovedl benzín, to je výborný, ale potom budeme potřebovat na benzínku. Ale my, ať už to dosekáme, tak si vezmeme zase tady tohle. A ať už to dosekáme, dámy a pánové, ať už to dneska dosekáme, už mě to nebaví, musíme to dosekat prostě. Dáme to, teď tam dáme tých aspoň pár procent, ale a to celý dosekám, tady jsem to trošku zmizel, dobrý. Tak já vám dám vidět, až to pošeká. Už to budeme mít. A dámy a pánové, už to máme pěkně. Už to pěkně, teď už jenom tady ten koušíček. Takže už to poseká. Dobrý, máme to. Takže, teď jo, my to chápu, čekat. Můžem to sem přijet s tím traktorem, kdy to jako není otevřený. Mě zajímá, jestli to jako... Jo, můžeme si to vzít, podle mě, ne? Tak? Jo, můžeme. Ovo. Musíme to tam jako nějak... Já to neumím zaparkovat normálně. Ježiš, to je těžký parkování. Tak, dobrý. Máme to pěkně. To je jako jenom 13%, takže to tam doplníme to obilí. A zase potom pojedem, jestli byste to všechno znáte. Teď si to okoukali, takže já si tady vezmu. Tak to jsem trošku nabořil. Musíme opatrně řídit, protože jako, já nevím, ten traktor asi je můj ubač. Jako kdyby to bylo jako, Takže tam dáme 100 a můžeme zase vyrazit jako předtím, takže já zatím to stopnu a za chvilku vám dám vědět. Až tam dorazím, když tady ten rybník, až tam dorazím, tak vám dám hned vědět. Tak, konec tady, už jsme dorazili, z toho mám do mě navražilo, dobrý. A teď mě zajímá, kolik nám to dá peněz. Protože to mám docela dost. 70 tisíc, 60, to nám dá takový před 70. 70 tisíc 285, to je pěkná sazba. Tady musíme nějak vybrat, dobrý. A zase jedeme, můžeme stavit. Teď se podíváme, jak tady všude vypadá. Můžu troubit. No, tady se dá i troubit, to jsem neviděl. Tady se podíváme na pole, jo, oni se dají podle mě ty pole i kupovat, jako. Tady jsem si mohl koupit. No a tohle teď není naše, takže tady to odbočíme. Ale jako, že se dají možná i kupovat.
Takže tady to vezmeme zkratkou. To by mě ještě zajímalo, na to se potom podívám. Tady jako malinká zkratka, kterou jsem vymyslel pro traktor, si můžu jít takhle tady tudy. A to se mi vyplatí víc, než se táhnout celou dobu. Tady je ten benzín, ale my benzíny máme, my jsme to doplnili. Ale to nám bylo k ničemu, ale to je jedno. To je jedno. Tady to máme posekaný. Mě zajímá, jestli to můžu ještě něčím posekat. A nebo ne, my si pojedeme tady pro počkat, máme ještě tady jako něco? Mě by zajímalo, jestli tady máme ještě blíž. Jo, mám tady tohle, kukuřiči podle mě. Takže ji vezmeme, odvezem ji a to vy už znáte, ale až to odvezem, tak by mohl být konec videa, protože ono je docela dlouhý a já nemůžu tak dlouhý video teď. Počkat. Já nevím, kde jsme se toto. Mám tady i krávy dokonce. O tom se neviděl. A to byla asi ta silničeho, tak jsem, já nevím, jako zkrátku by se mohl jako jet, tak mě zajímalo. Teď to vezmu takhle. Tak. Na fotku tam dojedeme. Můžeme teď to zkusit, dámy pánové, dejku, že jdem po té čeště. A sem tady pojede. Troubne, ou, ty zivo nám uhne, jako to auto dokonce, to je tak dobrá hra, že ty auta nám uhnou, když na ně i zatrobíme, tak jako oni prostě uhnou, když do ní má naboříme i traktorem, tak to je dobrý, tak jako ve skutečnosti nejedu, jedu po silnici, já někoho tam klidně srazím a je to, jako v autě, no, to 84 000, 900 000, skoro 85 000, to je velmi pěkná sazba, dáme pánové, velmi pěkný, a teď asi pojedeme tam, ale je to velmi pěkný, máme dost peněz. A tady jsou ty pole všude, my jezdíme furt dokola, tak můžeme se podívat teď pomalu na nákup. Co bychom mohli koupit tady, ono ani nic nám teď nejde moc na prodej, protože na to nic nemáme. My máme malinko peněz, dáme pánové, až tady nevychlobuju, ale to je 190 tisíc, to ne, na to my nemáme, počkat, jo, tam to my nemáme, co na tohle, na to nemáme. Jako máme na to, ale to nám je teď ničemu, protože my ještě nemáme posekanou ani tu další půlku. Tak můžeme zkusit teď, jestli můžeme už posekat tu další. Já vám dám vědět, až tam budu. Tak, jsme tady. Můžeme to vyzkoušet za chvilku, ale nejvíc, když tady odpojíme vozík. A pojedeme se podívat, doufám, že pojedeme rychleji. Nejedeme rychleji, ale podíváme se tady dozadu, jak to tady vypadá. Jo, chápu, tady další pole. Vidíte, já vám ho ukážu, abyste viděli kde, protože já tady nemám žádnou šipku. Ale tady, teď jsem viděl na to pole, tady a tady je další, jakoby naše pole, podle mě, tady končí naše česta, ale další pole, tam jsem chápu, protože můžeme se ukázat mapu, kam nás jsou tady krámy, liničky, jo, tady jsou mapy dokonce, tady je nás prostě, naše farma a tady se dají kupovat i pozemky, pokud můžete vidět, tady pozemek, protože tady je i nádraží dokonce. Jako to všechno můžeme prozkoumat v dalších dílech. A teď se vrátíme zpátky na farmu. Takhle krásně. A já vám budu říkat, jak tam budu. Když to bude. Takže dámy a pánové, já myslím, že se vám video mohlo líbit. U dnešního videa jsme si zahráli Farming Simulator 14. A doufám, že se vám to líbilo. Bylo to pokračování toho dalšího. Máme skoro 85 tisíc jsme na svět, takže docela dobře vyfarmeno a já se budu těšit u dalšího videa někdy jindy, takže zatím ahoj.